Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího dílu Jdeme žrát. Hodně dlouho jsem nebyl v Bageterii Boulevard, ale dneska jsem měl zrovna cestu kolem jedné jejich pobočky, tak jsem se tam zastavil a rozhodl jsem se, že si tam pro vás nakoupím rychlovky, které teď nabízejí. Říkají, myslím, rychlovky po francouzsku. Rád bych si koupil hamburger. Hrábě si koulí den hamburgu. Konkrétně se jedná o 4 malé bagetky a každá z nich stojí 39 korun. Ještě než začneme, tak bych vám chtěl povědět jeden takový příběh, který se stal. Kdo mě sleduje už delší dobu, tak ví, že když si kupuji jídlo v nějakým fast foodu nebo si prostě beru jídlo sebou, tak nehodnotím obsluhu, protože podle mě to nemá cenu, jenom vždycky objednám, podají mi to jídlo, čekám třeba nějaký 2 minuty, na nejvýš a prostě vždycky je to dobrý, ale dneska se mi stalo něco, co se mi dlouho nestalo. Dlouho jsem nepotkal tak prostě nepříjemnou obsluhu a to z toho důvodu, že za prvý v té bageterii stáli 3 lidi za kasou a byli to prostě jedni z nejpomalejších pracovníků fast foodu, co jsem kdy viděl, protože místo toho, aby dělali svoji práci, tak měli nějaký blbý narážky na zákazníky a dělali všechno prostě hrozně pomalu, bavili se mezi sebou, když tam stála fronta. Ale to jedno, to není to nejdůležitější, co vám chci povědět. A nejdůležitější je ta situace, která se stala, když jsem čekal na ty svoje bagety. Obsluhoval mě takovej asi 25-letý kluk, menší v brejlích. A do restaurace vešel starší pan, nějaký prostě dědule, který mu bylo 70 let možná. A jak tam vešel ten starý pan a šel do restaurace, asi tam někoho hledal evidentně, tak ten pracovník bageterie na něj začal řvát, jestli si něco přeje. A ten starší pan ho neslyšel a šel prostě dál. A když se ten dědule vracel, aby odešel, tak ten pracovník na něj zařval zase, jestli si něco přeje, což bylo zbytečný podle mě, protože odcházel. Tak ten dědek mu řekl, že někoho hledal. A ten pracovník mu ukázal na dveře a řekl, no tak zase jdi. Což jsem vůbec nepochopil a ten dědule to taky nepochopil. A začal řvát zase na toho pracovníka, jako co si to dovoluje a proč ho vyhání a co to má znamenat. A ten klučina na něj zase začal řvát, aby vypadl. Což dědek mu začal vyhrožovat, že mu rozbije hubu a ten kluk mu oponoval, že rozbije hubu on jemu a pak prostě jak tam saléřovali na sebe vedle mě, tak mi to bylo hrozně nepříjemný za prvý, ale za druhý, co se stalo pak, je, že všichni ti 3 pracovníci bagetery, kteří stali za kasou, tak začali řvát na dědka, prostě aby vypadl, aby ten neotravoval. A tak ten dědek prostě odešel, ale jako nemyslím si popravdě, že tohle je chování, který by pracovník jakýhokoliv servisu nebo jakýkoliv služby, natož restaurace, měl předvádět. Upřímně, za mě to byl hrozně nepříjemný zážitek a myslím si osobně, že to byla vina toho pracovníka. A ten dědula se prostě bránil, protože jako když jste 70-letý starý pán a začne na vás prostě řvát nějaký drzej kluk, tak si myslím, že je dobře, že si to nenecháváte líbit, ale každopádně, pokud se na mě kouká někdo z Bageterie Boulevard nebo prostě nějaký manažer, ředitel, myslím si, že byste měli provést nějaký aspoň rozhovor se svými pracovníky ohledně toho, jak by se měli chovat. Protože každopádně, jakmile kdokoliv vkročí do vaší restaurace, tak si myslím, že je to prostě váš zákazník a měli byste se k němu chovat slušně. Takže tohle to byla asi taková menší, možná blbá historka, možná vás to nezajímalo, ale potřeboval jsem se vyspovídat z toho, protože jsem z toho měl hrozně nepříjemný pocit a i pak jsem měl hrozně nepříjemný pocit, že jsem tomu klukovi nic neřekl, že jsem se to děduli nezastal, ale půjdíš. Každopádně pokud si myslíte, že nemám pravdu, nebo si myslíte, že pravdu mám, tak mi to napište do komentářů, protože docela mě zajímá váš názor. Vím, že se na mě koukají třeba i mladší lidi, i starší lidi se na mě koukají a jsem docela zvědavý, co se o tom myslíte vy. Takže dost historik pro dnešek a jdeme ochutnávat, nebo mi to všechno vystydne. Já vám to budu ukazovat všechno postupně, jedno po druhý, zapamatujte si, že každá z nich stojí 39 korun. A budu vám to ukazovat takhle tady a tady někde prostě dám obrázek, jak to vypadalo na stránkách třeba Boulevardu,
jestli vás to zajímá, protože si myslím, že vás to zajímá. Tak, tohle, to, co to je s párkem, to znamená, že je to vídeňák. A tahle ta bagetka by měla obsahovat grilované párky, sýr, mazdamer, grilovanou cibulku, majonézu a kečup. Takhle to vlastně vypadá ve skutečnosti. Tady vedle můžete vidět, jak to vypadalo na obrázku. Pojďme si tu bagetku zvážit. A váží přesně 127 gramů, to znamená, že je skutečně lehká, mrňavá, i když vlastně je to taková prostě malá bagetka. Teď když se podívám, tak skutečně ketchup, majonéza tady je, dva malý párky a skutečně grilovaný, protože tam jsou ty proužky od toho grilu a rozstavený sýr a pojďme ochutnat. Takhle to vypadá, když si do toho kousnete. Prostě tam je takhle párek z jedné půlky a tady je hodně cítit ta cibulka. A ta kombinace je docela parádní. Grilovaná cibulka v kombinaci s párkem, nečekal jsem, že to bude tak dobrý, popravdě. Jediný ale, že je to docela malý. Já jsem se opravdu kousnul dvakrát a půlka bagety je prostě pryč. Každopádně, kdybych to měl hodnotit bodově, tak si vídeňák odnáší 7,5 bodů z 10. Tak a co tu máme dál? Dali to nějaká bagetka se zeleninou. A měla by to být sweet chili bagetka. Takhle vypadá. Tady vedle zase uvidíte obrázek, jak to vypadá na stránkách. A pojďme se podívat dovnitř. A měla by obsahovat kuřecí stejky, sweet chili omáčku, tatarskou omáčku a salát. A když se kouknem dovnitř, tak to vypadá docela zvláštně, protože jo, tohle je asi kuřátko. Pojďme si to nejdřív zvážit, aby mi z toho nic nevypadlo. Tak, tohle ta bagetka váží 117 gramů. A když se tady ještě jednou kouknem dovnitř, tak tady vidíme kuřátko. Ale jeho tady fakt málo. Na tom obrázku to vypadá fakt mnohem víc naplněný. Ale pojďme to ochutnat a uvidíme. Tak popravdě z prvního kusance jsem to maso vůbec nepocítil. Je tam cítit omáčka, která je hodně podobná omáčce, kterou mají v McDonaldu. A já si kousnu ještě jednou teda. Takhle, necítím skoro fakt nic jiného, než prostě omáčku, která je náhodou docela dobrá, protože když jsem si kousnul po druhý, tak už tam byla i ta tatarka a kombinace tatarky a sweet chili omáčky je docela parádní, docela mi to chutná, ale ten sendvič je prostě o ničem, ta bagetka, to je prostě, když žerete chleba s omáčkou, chleba s tatarkou, každopádně tohle to za mě prohrává, kdybych tomu měl dát hodnocení, tak by to mělo možná slabých 6 bodů z 10 a to jenom kvůli té omáčce. A jako další je tady bavorák, podívejte se, jak je tady hned nahoře okurka, to je docela vtipný. Nejdřív si ji zvážíme zase. Tahle ta bagetka váží 126 gramů, takže všechny váží přibližně stejně. Podívejte se nejdřív, jak to vypadá ve skutečnosti, já si to okurku posunu pryč, abyste viděli, jak vypadá samotná ta bagetka. A zase to porovnáme s obrázkem. A podíváme se dovnitř. Tahle bagetka by měla obsahovat pšeničnou bavorskou sekanou se sýrem, což je zajímavé, bych řekl. A kyselou okurku a dole hořčicí, což to obsahuje. A pojďme to ochutnat. Tak tohle je mega zvláštní chuť. Fakt nedokážu ani to k ničemu přirovnat. Já zkusím ochutnat samotnou tu sekanou. Ta je dost zajímavě okořeněná. Není špatná. Jestli jste se dívali na ten díl, co jsem natáčel sekanou z Globusu, tak bych řekl, že tahle je možná lepší. Ale furt je to zvláštní chuť pro mě. Zatím, co jsem ochutnal ty tři bagetky, tak vždycky tam dobře namixovali ty chutě, což musím prostě pochválit, když si v nějaký restauraci nebo fast foodu, kdekoliv, si prostě pohrajou s chutí a umějí to dobře namixovat, tak je to parádní. Kdybych tuhle tu bagetku měl hodnotit bodově, tak mi zatím chutnala asi nejvíc a zaslouží si poctivých 8 bodů z 10. A jako poslední tu máme smažák.
což je vlastně smažený sýr se salátem a s tatarskou omáčkou. Takhle vypadá ta bagetka ve skutečnosti, vedle zase uvidíte obrázek, jak to vypadá na internetu nebo na webu Bagueterie Boulevard. Zase si ji pojďme zvážit. A váží 138 gramů. Jak říkám, všechny hodně podobný, asi to bude tím samozřejmě, že tam se používá stejná bagetka, když tohle se vypadá trošku delší než ty předtím. Každopádně, podívejte se sem, takhle to vypadá, koukněte se na ten salát, tak ten není vůbec sexy. Nevím, jestli prostě za kolik to trvalo, půl hodiny, co jsem to vezl domů, jestli se takhle zkazil, nebo prostě takhle změnil barvu. Ale chtěl bych v to docela věřit, protože jinak pokud tam dávají takhle starý ošklivý salát v té kuchyni, tak je to asi blbý. Každopádně tady je kousek sýra, vidíte, jak vypadá tatarka dole. A pojďme ochutnat. Tak smažák je trošku suchý, ale možná, že to bylo tím prvním kusancem, protože jak vidíte, tak ten sýr prostě nedosahuje na celou plochu té bagetky i tady prostě. Ale když si to takhle urvem a kousnu se ještě jednou, je to prostě suchý, je to hrozně suchý. Asi tam dali málo té omáčky, předpokládám. Nebo je docela možný, že tu chuť má prostě ten sýr, když ho vezete někam půl hodiny. Je to možný, každopádně nelíbí se mi vůbec ten salát. Ještě jsem neviděl takhle ošklivý salát v bagetě nebo prostě v nějakým burgeru. Když si dáte v McDonaldu nebo prostě někde jinde nějaký burger, Big Mac, cokoliv, tak tam přece ten salát taky je a nevypadá takhle. Nemyslím si, že by takhle ten salát měl vypadat. Každopádně jako tohle je docela zklamání, protože na ten smažák jsem se těšil asi nejvíc. A kdybych to měl hodnotit bodově, tak tahle bagetka si zaslouží maximálně 5 bodů z 10, bohužel. Takže přátelé kamarádi, tohle to byly rychlovky po francouzsku od Bagueterie Boulevard. Kdybych to měl shrnout, tak docela mě potěšili vídeňák a bavorák, ty nejsou vůbec špatný a ty určitě doporučuju od sebe. Ty ostatní dvě za mě bohužel ne, je docela možný, že prostě v té pobočce mi to blbě připravili, je taky docela možný, že v nějaký jiný pobočce vám to připraví úplně luxusně, že vám to bude chutnat. Takže si myslím, že každý by to měl ochutnat sám a udělat si na to vlastní názor. Já říkám jenom to, co si myslím já osobně. Takže tohle by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak nezapomeňte dávat palce nahoru. Pokud se vám to líbilo hodně, tak to video sdílejte, ať se na to můžou podívat vaši kamarádi. Jak vždycky říkám, tak když to video sdílíte, tak mi pomáháte úplně nejvíc a všem za to moc děkuju. Pro dnešek teda všechno a těším se u dalšího dílu zase. Ahoj.